Srdečně vás zdravím, milí přátelé, u dalších srdcovin, které jsou tentokrát věnovány probuzení. Je to proto, že vlastně David Kafka, Eva Václavíková a někteří další už někdy v minulém roku začali mluvit o tom, že nějak vnímají probuzení, nějak to téma probuzení, teďka bylo setkání, jsme v probuzení a já si prostě pamatuji, že když o tom začali poprvé mluvit, tak mě to bylo vlastně nepříjemné a nějak jsem se s tím prál a pak jsem si vlastně uvědomil, jako proč vlastně se s tím tak peru, nebo co je tam za problém. A bylo to velice zajímavé, když jsem vlastně šel po té trajektorii toho, proč vlastně je to pro mě spíš nějaké složité. Tak já jsem uvěřil v roce 91 a tehdy v naší zemi, já bych asi neřekl, že to bylo probuzení, nějaké rozvlažení, nebo prostě každopádně to bylo tak, že mnozí lidé, nebo hodně lidí, když to srovnáme s dneškem, přicházelo nějak do církve na různé akce, mnoho lidí uvěřilo na základě různých shromáždění, setkání, osobních svědectví. A pamatuji si, že tehdy jsme hodně mluvili o tom, že církev vyhlíží probuzení. A já jsem ještě navíc měl tu příležitost, že jsem v roce 95 byl v Ugandě, kde zvláště v 80. letech bylo takové výrazné probuzení, kdy se opravdu tisíce lidí obraceli ke Kristu. A ještě když jsem tam přišel v tom roce 95, tak jenom když jsem vystoupil z letiště, tak jsem prostě duchovně vnímal, že to tam je úplně jiný ještě než u nás. Že tam prostě ta otevřenost pro boží věci, pro Pána Boha, když jsme dělali evangelizaci tam na ulicích, to bylo prostě úplně ještě něco jiného, než to bylo tady. A tak jsem se těšil, když jsem se vracel domů do České republiky, že teda nás něco takového čeká i tady v Čechách, ale v podstatě potom po těch 90. letech spíš přišlo ještě těžší období z hlediska toho, že by přišlo probuzení. No a pak vlastně ještě další věc, kterou jsem si uvědomil vlastně až teprve teďka v těch posledních týdnech, kdy jsem o tom přemýšlel, že mi vlastně došlo, že já jsem z církve bratrské. A pokud byste si tak jako googlili církev bratrskou, tak byste zjistili, že vlastně se hlásíme k tomu, že jsme probuzenecká církev. A mně vlastně došlo, počkat, co to znamená probuzenecká církev? No to je to, že vlastně v 18. století, když byla taková ta velká probuzení v Británii a v Americe, možná jste slyšeli někdy jména jako John a Charles Wesleyovi, Jonathan Edwards, Whitefield, George a jakoby další ještě postavy, Finney, Moody a tak to bylo takové období, kdy se dělala velká shromáždění několika tisícová, kde právě tito muži kázali a lidé se tam po stovkách až tisících obraceli a já strašně rád čtu ty knihy, kde to je zaznamenáno, kdy lidé na těch shromážděních, na ulicích, prostě to vždycky člověk má pocit, že čte jako o nějaké pohádce, co se tam děje. No a vlastně potom, když se tohleto dělo v Británii, tak potom to nějakým způsobem se určitou misijní prácí dostalo třeba i sem do Evropy a do České republiky a určitým výsledkem nebo ovocem tady toho právě jsou, já nevím, církev bratrská, baptisté, metodisté, adventisté, tedy ty nějaké skupiny, kterým dneska říkáme denominace. A já jsem na tom ještě uvědomil to, že ono to je vlastně tak, že Pán Bůh v těch dějinách vždycky dával nějaké takové vanutí ducha, které bylo pro teda tu církev, která zrovna byla v té zemi, kam to přišlo, teďka když třeba vezmeme Velkou Británii, Ameriku, a přišlo tam jakoby probuzení něčeho, co spí do nějakého toho božího lidu. Jen vždycky bylo složité, často bylo složité, že to nějaká část toho božího lidu nějakým způsobem třeba nepřijala, nebo se vůči tomu postavila, nebo se pohoršila. A došlo k nějakému rozdělení a proto vznikla nějaká zase nová větev církve božího lidu, jak už jsem říkal, ti metodisté, nebo pak baptisté, nebo různé ty názvy, které známe.
A takhle se to vlastně děje v těch postupných vlnách minimálně od toho 18. století, ale zase, když jdeme ještě dozadu, tak ve středověku víme o mnohých kazatelích, kteří taky jaksi přinášeli určitá obnovná hnutí a biblicky se vlastně tohleto dá zarámovat něčím, co se odehrává o letnicích ve skutcích, ve Starém zákoně, Ezdráš, Nehemiáš, Jošiáš, to jsou takové ty momenty, takový ty kairos momenty, kdy je teda nějaké období určitého božího navštívení, vylití ducha, ať to nazveme jakkoliv. No a to vlastně, co je hlavní, co dneska chci říct, že pokud tedy my jsme nějak uvěřili, že je nějaký nový den, nějaký nový čas milosti, tak já bych vlastně si přál, nebo věřím, že to je i nový čas milosti právě proto, že jak přicházely ty různé vlny toho probuzení, toho božího navštívení, nějaké nové milosti, tak jak jsem říkal, často tam potom došlo k určitému rozdělení, bolesti, vzájemnému pohoršení, odsouzení. A já vlastně, když jsem přišel do církve v těch 90. letech, tak jsem neprožíval intenzivně nějaké rozdělení katolíci, nekatolíci, ale mnohem bolavěji se mě osobně dotýkalo rozdělení charizmatici, necharizmatici. To bylo jako vlastně to, co mě velice jakoby zasáhlo, protože já jsem přišel jako mimo církev a teďka najednou jsem byl mezi těmito dvěma tábory, kdy jedni na druhé prostě říkali různé věci, jak ti ublížili těm a ti ublížili těm a teď tam bylo takové vzájemné pohoršení a jakoby odsouzení a vlastně rozdělení. No ale když se podívám potom, že v těch církevních dějinách, tak to, jako já nevím, tak právě když vznikala třeba ta naše církev, svobodná církev reformovaná, tak to také byla snaha přinést obnovu do katolické a nějak tehdy reformované církve, ale protože to narazilo, tak vznikla teda ta svobodná církev reformovaná v Čechách. A takhle bych mohl pokračovat v těch různých momentech, kdy vlastně přicházelo něco nového od Pána Boha, ale přineslo to nějaké takové jako rozdělení a vzájemné pohoršení a tak dále. A to vlastně, co chci dneska říct, jako co je taková hlavní moje message, poselství. Pokud tedy je to tak, že je nový den, tak snad věřím, že je nový den i právě proto, aby to začalo v našich srdcích, že v našich srdcích nějakým způsobem se uvolní ta bolest. Ano, ona je reálná, tam se staly asi mnohé bolesti a zranění a vzájemný třeba odsouzení, ale kéž by minimálně v našich srdcích začalo, ale potom se i do těch vztahů a té reality toho božího lidu dostalo nějaké uvolnění tady z těch různých rozdělení, aby to probuzení, ta probuzení, která Pán Bůh dal, aby vlastně stále přinášela nějaké ovoce. Zároveň, aby se to nějak sem otevřelo pro to budoucí probuzení. No a jako to, co jsem si ještě, jakoby tu poslední věc, kterou chci říct, že tak, jak si to pamatuju já, ještě třeba i z těch 90. let, tak to, co mě mrzelo, že někdy tady s tím, o čem se tady teďka snažím povídat, byla spojená určitá řevnivost v tom smyslu, že pokud někde opravdu přicházelo mnoho nových lidí, Pán Bůh se dotýkal, tak někdy tam mohl být takový ten pocit, no my jsme jakoby lepší než vy, kdybyste to dělali jako my, no tak byste měli taky takové požehnání nebo tolik ovoce jako my a vzniklo s tím takové taky vzájemné jako povýšení a tam ty druzí teda, že jsou nějak horší a že jo, já věřím, že tohle je něco, co určitě bolí potom i boží srdce, pokud se jako boží děti takhle na sebe navzájem díváme. A to, k čemu tedy já dneska chci směřovat tady tím povídáním, že vlastně to, co věřím, že by se mohlo líbit božímu srdci, když třeba já jsem tedy z církve bratrské, tak já bych si strašně moc přál a modlím se a
jako žehnám, já nevím, katolické církve, evangelické, husitské, já nevím, baptistům, metodistům, KSK a přál bych jim, aby měli probuzení, aby to nebylo tak, že vlastně si to budu chtít jenom pro sebe, ale že pokud teda opravdu přemýšlíme o božím lidu jako jednom lidu, jako té jedné rodině, no tak potom si přeju, aby vlastně i v těch ostatních větvích božího lidu bylo probuzení, bylo to, že tam Pán Bůh nově jedná a vlastně jsem si uvědomil, že v naší zemi, pokud je někde obrovský potenciál na probuzení, tedy to, že se probudí něco, co tam spí, co tam někde je zase to nějaké semínko, ale zatím spí a nevzklíčilo, no tak možná to je právě takové církve jako katolická, evangelická, husitská, protože ti zaseli do mnoha lidí to, že třeba tam jsou pohřtění lidé nebo zažili nějaké věci v církvi, slyšeli boží slovo, dneska třeba se nehlásí, nebo by dokonce o sobě řekli, že jsou nevěřící, ale je tam vlastně obrovský potenciál, protože se může probudit to, co tam bylo zaseto. Takže to, k čemu nás chci pozbudit a co věřím, že by snad se mohlo nějak odrážet, je to boží srdce i něco, čemu říkáme to novodenní myšlení, že si budeme vlastně přát to, co se tady snažím dneska tematizovat, to probuzení, pozbuzení, život navzájem do těch sborů, těch různých větví církve, do těch hnutí, která třeba reprezentujeme, protože prostě věřím, že to se líbí božímu srdci. Když si jako boží děti takto žehnáme a přejeme si probuzení z Ducha Svatého, které přináší život a nějakou novou životodárnou vodu a mízu do našich rodin, do našich měst, sborů, církví a celých národů. Takže kéž teda se probuzení šíří a další vlny životodárné zasahují všechen boží lid.